jak je to možný, ale v letadle jsme prostě jako, no nebo na letišti jsme zabloudili, nastoupili jsme fakt do špatného letadla, zaspali jsme to a doletěli jsme prostě do Texasu. Jako hezký, ale je to prostě, já vůbec nevím, jak se teď dostaneme domů, jako, nevadí, každopádně, pokud jste neviděli to video, kde jsem jako zabloudil, tak se podívejte sem a budu moc rád taky, když mi dáte odběr nebo něco a víte co, helejte se, já vám něco prozradím. Ty odběry jsou důležitý, abych začal vydělávat, protože já si už vydělám nějak na cestu domů, jako jo, absolutně nevím, kde jsem. Možná ve Westernovém městečku v Boskovicích. No tak to byl takový teatrální výstup. Takhle málo za můj život. Ještě furt. Salonu. Máme tady pěkný boskovický dolary prostě. Já se těším, až se to tady popere, protože já potřebuju čerpat inspiraci. Pokud to nevíte, tak se podívejte na tohle video. Já totiž chci psát knížku, nebo už ji mám tak jako rozdělanou, ta bude westernová a dnešek je proto úplně ideálním dnem. Přesně tak. Jako co si budem, na Krétě bylo líp, no. Takový jako hezčí počasí, no. Jako nevím, ale vždycky, když někam jedem, tak prostě nás zrovna musí chytit déšť, jako. Nicméně, přeháňka se přežene, máme posunutý začátek představení Vinnetou a na 18.15 a vypadá to, že všechno klapne. Děje se něco, Ne. Hledám je nějaké tábořiště. Bledé tváře loupily. Bledé tváře zabíjely. Právo je při nás. A co vás k nám přilej? To my se ptáme. Vy odpovídejte. Pánové, pro dnešek je to všechno.
Nezapomeňte na odběr, nějaký to lajčisko. Čau, ahoj.